dobře. Tak, dobrý den. Staré dědiny. Zapouky. To je kde? Já jsem z Moravy. Já jsem z Moravy, z Horňánska. Rýzuberci. Skanzen je moravská dědina, čo je. Tak my jsme tam. A toto je sbor, nebo je to súbor? Amatérský súbor. A zpěváci? Tak. A že chlapi? Chlapi z Potatier. Chlapi Potatier. Tradice jaká je tam u vás, toho folkloru? Silná? Je tam dobrá? Silná. Takže váš dědeček určitě také byl muzikant nebo zpěvák? Nebo... Zpěvali všetci. Všetci zpěvali. V té době, když byli otcovi a děti, tak byli všetci zpěváci. Chodili v sukeňáru všetci. Dneska se to už jen traduje. To se říká sukeňáry, co to je kroj, jako? Nohavice. Nohavice, nohavice. Sukeňáry, ale u vás jsou sukeňáry, ne? Nejsou, já jsou, my tam nemáme. A vy máte jaký, za čo? Co máte? Za sukna, ne? No, máme za sukna, ale máme nohavice. U nás je to sukeňáry, nohavice jsou. Sukeňáry, nohavice jsou. A kolik je vás? Milanová košele. Oko na 200. 18. 18. To je dobrý zbor, teda silný. Nie sme všetci. A kde sú, kde je zbytek? Kde máte? Deti nemohli prísť a tak. Máte tam aj nejaký detský súbor? Máte tam aj nejaký... Jak sa jmenuje ten detský súbor? Môžete nie ešte raz na kamerku? Jak sa jmenuje váš súbor detský? Telen muzika. Telen muzika, zatím jen muzika. Grúnik. Jak? Drůnik. A to je po nějaké hore nebo po něčem? No, to je taký kopec. A jak veliký, kolik má? Malý, tam se len robí, repa sadí a tak, seje. Tak hoša, dobré mistrem světa je fotbal. Já se vás teďka zeptám, dobré mistrem světa. Němci. Proč Němci? Argentina. A Němci proč by mohli být? Že jsou tam se vyberaní? Krásný fotbal. Němci hrají pěkný fotbal, no. To teda nevím, no. Ale teraz hrají dobře, no. Darí se jim, no. Zase budu oni. Můžeme se stavit. O co? O Horňásku, tam Prostějovice. Já mám tam v autě, takže dáme si vod. Vlastně to bude aj zítra, tak to už nestínu. Tak si můžeme to aj teraz, ne? Ale něco si dáme, nebojte. Takže děkuji, nech vám to vyjde, budu vás natáčet, takže nech to vyjde. Děkuju. Prosím vás, dobrý den, jaký je to teďka tady kroj, co teďka oblékáte? Habouský. Habouský, odkud je to?
havouky z Vyšné Oravy. Počkejte to, představte, já jsem z Moravy, takže já nejsem z Oravy, já jsem z Moravy. Horná Orava, havouka. Horná Orava, havouka, no. Netrhaj si strach. Tak něco k tomu řekněte, k tomu vašemu kraju. Aničky krásné. Janka, máš krávy? Tak dobré mluvit. Kdo by něco k tomu kraju řekl? Teďka, toto co je tady toto? Toto co je teďka? Golier. Je čipkovaný. No a z čeho se takový kroj váš skládá? Tak. Spodnica, sukňa. Tak toto je spodnica. Spodnicu vám nebudem ukazovat. Aj. Sukňa. Sukňa, potom je košela. Košela. Potom je, toto je bruslík. To je bruslík. Bruslík. Šatka, ty boli rôzne farby. A ešte vesta potom. A to je vesta. A co si dáváte na hlavu potom? Máme čepiec, to sa dáva. Čepiec, no to víte, že to musíme vidieť. Taká zálož. Natáčam na kameru, tak to musíme všetko vidieť. A chodíte rada v kraju? To je blbá otázka, co? Áno. A jak často sa oblékáte? Často. A když jdete do kostela? Teraz často, však. Aj do Čech chodíme. A do Čech? A kam chodíte? Do Hustopeče. U Brna, Hustopeče. A tam jsou nějaké vinné, vinná akce? Vinárské, ano. Vinárské. A tady máte víno, co tady máte? Borovičku, slovicu? Čučorovicu. Čučorovicu. Tak, čučorovicu. A co se vám v těch Hustopečách líbí na té, tam u nás? Na té? Hustopečách? Celkovo taká mentalita lidí. Sú to, co vy, jak vy? Sú nám, tak, hej, pripodobní tomu. Vieme sa zabaviť s nimi spolu. Aha. A oni zase prídu na oplátku k nám. Na, do Habovky. Do Habovky. Do Habovky na Oravu. Podroháče. Podroháče. Toto sa dáva neveste. Aha. Počkejte, tak nevesto. No, ona je taká najkrajšia naša nevesta. Je krásna. Daj to dozadu. Je krásna, devčica. Kde máte nějaké takové ty starší babičky? Nemá babičky, už jsou mladé. Všechno, tak už vám to predali. Už vám to predali ty. Ano, preto máme na kroji aj ty šátky, aj tyto brucliky vyšívané, lebo nosili už potom ty starší jako robotě aj takéto. Aha, aha. No, a tu ďalšia generácia. A tady je ďalšia generácia. Chodíš rada v kroju? A jak sa menuješ? Sonička. Sonička, takže môžu jako sa zeptat, že ho někde zverejním, aby teďka jsou takové zákony, sa musíme ptát, jestli můžeme děti zverejňovat, aby... No, záleží to kde. Aj. Tak do světa, no. A dobrá propa, to je také vaše, jak sa menuješ? Ako sa voláš, povedz. Ne. No povedz, ako sa voláš, u dieťa tu natáča, povedz. Ona nepoví. Karolínka. Tak jak maminka? Karolínka je také maminka? Nebo ne? Nie, maminka sa nevolá. A takže budete zpívat nebo budete tancovat? Aj tu? Aj. Aj, my říkáme také aj. Ano, říkáme aj. Aj. A kde máte chlapu? Aj chlapi budou s váma. V autobuse. A, co oni v autobuse a vy venku. Aby vás bylo vidět. My jsme se už. Najprv jsme sami. No, muzikanti, no. Na to jsem čekal, až vědou muzikanti. A bude aj zkouška? Uděláte aj zkoušku tady? Babi, vynášajme a bereme na to. Tak, jak jste se dostali v muzice? Náhodou. Tišejí okolo. Ne, skutečně, jak jste začali? Když jste začali hrát a rodiče byli muzikanti, nebo jen tak jste někde zjistil, že to je dobré dělat muzikanty? Já jsem do 14 roku věděl, že na nervy hraje. A potom do školy jsem vyšel a spolupracoval spolužiak jeden na heligónke ma naučil. A potom? Noci jsem tam hrával, potom doma jsme začali hrát. Tak mali jsme u nás taková takého, skupina, taková menší, nebo? Mali jsme u nás takého kus listu, veď kapel, oni byli jako muzikanti. Hrávali, jeho starý otec hrával a tak. Z toho do toho jsme se už potom troška nepriučili. Ale dlouho nepožil,
dosť rýchlo zomrel. Mm-hmm. Potom tak, no ale... No a je vás kolik muzikantů teď? Máte nějaký název, také máte? Muzika se jmenuje? A to máte. To máte originálně udělaný? To jsem já robil ještě jako učit. Takže už má také nějaký rok? To je v 97. toto bylo vyrobené. Kolikátky? 87. Už jsem se lekl. Já jsem na tom ještě v škole hrával. Já jsem s Gorálmi hrával. Počkej ma. Ne, v škole. A kde jsi dal? Janka, Takže těším se na vás, no. Toto je syn? Ano. To je syn? Ano, podobá se. No a ty jak teda? Bylo to složité, aby tě dostal tatínek? Ne, já jsem sám chcel. Ljubčo. Nahrad na úsně. Takže řekl, tačko, kolik z něho roku? Když mu to řekl z tu větu. Tačko, já chci hrát na úsně. Kolik ti bylo? 6, 7? Popremýšlej. No, dali jsme ho na úsle a už potom šlo. A už to šlo. To ideme ještě ty spolu. Matečka řekl, samozřejmě synku, samozřejmě. Všechno ti podmínky, zanám ti úsle. A i do školy chodíš tam někde, do základní umělecké školy. Kam chodíš do základní umělecké školy? A tam máte koho? Který učitel? Kdo tam je učitel? Kdo tam je ředitel? Škortman. A je dobrý? Je to dobrý Boris? A hraje kde? Nějaké kapele také? Hra v školské kapele v základní umělecké škole v Nižné. Aha. A kolik vás tam je takových šikovných kluků, jak si ty? Kolik vás tam je? Dost? Tam hráme možno pěti, ale děvčat je veľa. A hrajete, kromě toho hrajete ještě i nějakou vážnou muziku, také se učíte hrát. A region svůj také je, to je jasné, to musí být. Je tu mám kamaráta, tě jsem učil. Pocem, Vitoj! Vitoj, na co hraješ? Úsle. Na vase. A kdo tě k tomu dostal? Kdo tě to naučil? Otec, toto je tačka? Kde je tačka? Toto je tačka? Dobrý den. Dobrý. Tak kolik vás je tady muzikantů a celá rodina? To je taková jedna rodina. Velká rodina. Ne, kolik je tady od vás přímo? Kolik? Maminka? 18 teda... dospělých a ostatní děti. Malé folkloristky. Jakou máte tradici ten váš soubor? Jak jste? Velkou. Už to je dozadu od nějakých 1800. Už tedy, jakože my držíme tradici Viděčanovskou. Viděčanovská tradícia byla 1800. Už vtedy byla Viděčanovská tradícia. Dozadu ještě jeho. Ale oni ma vidia. Takže máte, kromě toho, že máte muziku, máte soubor, zpěváckou skupinu, to znamená mužů, aj ženy. Ano. A už máme hněď aj následovníků. Už vaše děti. No a jak vám pomáhá obec? Jak vám pomáhá obec? Jakože těž vždy vychodí ústrety vždy. Když řeknete, že jedeme vystupovat někde, ano, říkám příklad na Moravu, tak vám něco prispěju. A tak to má být, říkám. Tak to má být, já si myslím. Tak děkuju a držím vám palce, ne vám to tady vyjde. Děkuju, také. Děkuju. Tak dobré. Janka, usmívaj se. Tak já se teďka podívám na to burštičku. A dvě krabičky jsou s tou brinzou? A brinzu máte kde? Už mám něco. Máme aj brinzu, aj kapustu, máme aj všechno máme, hej. Vedúci, a toto jste jistě nepili ještě. Ne, co to je? Je, no to je taká naša koštovka. Takuto musíš, hej. To je nějaká taková špecie vaše. Hafirovica. Hafirovica, kolik to má amper? No, zkuste. Já to musím ukoštovat, ale jako na hubu. Na do úst. Na palec. Tak vy nemáte pohárky. Máme. Tak ne, dáme to nám. Já to teda ukoštuji. Já to ukoštuji. A to je takový tradiční nápoj. Ano, to je taká. Čučorietku jsem mu chcela hodit. Čučorietku. Tak mě tam ještě, zkuste ho vybrat. Ale po našem hafiri, ale to je odborně to čučorietku. A tak kolik to máš, 40? Ne, možno 35. A je to čistě vaša? Čistě naša, náš produkt. Nevím, či spadne aspoň jedna.
Spadla? Spadla tam teda, dobré. Naturo bioprodukt, no. Takže já preju, nech se vám všem darí a až jste všetci zdraví, potom tam dojdu, dojdu. Budeme při stánku. Tak, děkuju zatím, děkuju. Už ho to vypnu. Na tento festival, který se u vás uskutečnil? To bývají každý rok o takomto jako čase. No to takhle je týždeň prvej, takhle týždeň neskorší. No a to jsou starodávné zvyky malatinské. No a nám se to vidí, no, že jsme, jako povím, no, tak kde si vítaný aj v našej Orave, alebo aj do Čiech, kebyže sa to uskutoční. No a vy ste také nejaký folklorista? Nie, milovník, máte rád ľudovú hudbu? No to hej. Dechovku, nebo cimbál? Aj všetko, duchovku a všeličo, no. To máte koho tady vedle vnúčku, sebe? Vnúčku. To je zať tuto. No a kde sa tady ešte koná takový festival? Něco podobného tady v blízkosti vašej dediny? No čo sa býva, to Zuberec. Zuberec, Borové, o tento bude, zasa budú tieto ako dudáže a takú. Na co říkáte na to do tých Moravčíků, že senka jezdí? Máte rado, že senka dojdu účinkujúci z Moravy? Ja som mal brata na tomto. Až ženu mala z Havížova, zo Havížov brat. U Ostravy. No. Ale už umře, už jsou aj brada, aj žena je po zemi. A vy už jste v důchodě? Nebo? Nie. Nejste. A těšíte se na důchod? No, boda by ho dožil. A co si myslíte ještě? Vrátíme se k tomu rozdělení republiky. Bylo to dobré, nebo co si myslíte vy? Řekněte otevřeně. Skutečně, bylo to dobré, nebo to bylo špatné? No, dobré bylo, keď aj boli spolu Česi, Slováci a teraz je aj tak je dobré. No. Dobré, děkuju. Děkuju a nech se vám to všechno tady lúbí dneska. No a vy jste odkud dojeli? Dobrý den. Dobrý. Z Krivej na Orave. No a to je kde? Jak daleko? To nie je daleko. To je tak 35 km. Tak vy jste zeď? Áno. To je môj otec ako. Aha, a co folklor? Co vám říká folklor? Kdyby vám Deriko, tak tady nejste. Chodíme každý rok pozerať na tieto slavnosti. Čiže podrohácké slavnosti a tieto. V čem sú výjimečné tie slavnosti tady? Co si myslíš? Stretnú ľudia, pozerá sa ten folklor, takže myslím, že je to dobré pre ľudí, že sa stretnú. Čo moja? Žiaké príležitosti. A u vás to není? U nás nie. Ale tiež, dáme to môj brat, tancuje v súbore folklórnom. Ďakujem, jak sa menej dnes? Oravan, to je známe. To je známy súbor. Je? Tak on ten folklór tady na této části také Slovenska žije, že? Aj. Je to prakticky v každé dedine, že? Áno, pripomínajú si to každý rok, tie folklórne slavnosti a tak. A na co sa dneska tešíte? Na co ste zvedaví? Ktorý? Tak poďme pozrieť na skalpy, nepozeral som presne program, že ešte tam bude vystupovať. Uh-huh. No a tešíme sa na zajtra hlavne, na ten hlavný program a pôjdeme pozrieť. Uh-huh. A samozrejme na občerstvenie a tak. Uh-huh. Tak ďakujem, všetko dobré, ďakujem. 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 Ďakujem.